Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude po delší době zase filmová chvilka, takže tady mám nějakých pár filmů, které se mi líbily, nebo které jsem viděla a něco vám o nich řeknu. Jako první tady mám Hotel Transylvánie 3, na který jsme teda byli v kině, protože jsme se na ní těšili, máme rádi jedničku i dvojku, je to prostě sranda. Fakt jsou tam vždycky jaký komický věci. No a bála jsem se právě, že čím víc jako dílů bude, tím to bude horší. Ale naopak, mně se ten díl hrozně líbil. Přišel mi strašně vtipný, byly tam dobrý scény a super hlášky, kterým se člověk zasměje. Je to hrozně taková milá jako komedie pro děti i pro dospělí, si myslím, že se zasměje každý. A trojka se jim teda moc povedla, moc se mi líbila. Takže doporučuji zkouknout. Tentokrát teda je příběh, jak pojedu na dovolenou na takový jako strašidelný lodi, no strašidelný, no prostě taková dovolená pro příšery, takže jsou to takové různé věci a jedou teda do Atlanty, z toho ztraceného města. A jsou tam právě takové jako vtipné příhody, takže doporučuji zkouknout. Jako další tady mám takový animovaný hraný film a je to teda Králíček Petr. Ježiš, to je tak milá komedie film. Je to prostě takový dokonalý, ti králičci jsou takový rozkošňoucí a vymýšlejí furt takový jako neplechy na jednoho zahrádkáře. A já teda tam jako nejvíc obdivuju tu zahrádku, jak tam má pan všechno vypěstovaný, úplně dokonale srovnaný, vyrostlý, prostě úplně dokonalý, takovou zahrádku bych jako jednou chtěla, ale to se mi asi teda jako nepovede, nevím, tak jako zručná v tom nejsem, ale přišlo mi to naprosto dokonalý a kochala jsem se, jak to tam má všechno jako zrostlý, úplně tip-top. Jako asi to bylo trošku smyšlený, ale strašně se mi to líbilo. No a potom pánovi tam právě přijede nějaký dědic, který to tam jako právě má převzít a ty králíci mu dělají dost neplechy. Takže je to taková fakt sranda, co tam si furt na něj jako vymýšlejí, nějaké podrazy a pasti a tak. A je to takový fakt strašně milý film, takže určitě doporučuji. Pak tady mám horor Sestra. Je to teda vlastně pokračování, nebo navazuje to na vzajetí démonů. A všechny tady ty odnože se mi od toho právě líbí. Ale tady ta sestra mi přišla taková z toho všeho úplně nejméně zajímavá. Byly tam jako lékavky, bylo to občas dobrý, ale úplně mě to teda jako nenadchlo. Nevím, jak vás, když tak mi napište vaše dojmy do komentářů, jak se to líbilo vám. Mně to přišlo takový, jako, že to nemělo tu šťávu jako ty ostatní, že to nebylo ničím nějak extra originální. A tak prostě úplně mě to jako nezaujalo. Jako další tady mám Fantastická zvířata 2. Byli jsme na tom zase v kině a hrozně se nám právě líbila ta jednička, jak jsou tam právě takový ty různý fantastický zvířata, že? Že to bylo tak jako hezky vymyšlený, i ten příběh se mi líbil právě taky zase z jiného kouzelnického světa, teda v New Yorku, kde to jako mají třeba trošku jinak než v těch bradavicích v té Anglii, takže tam byly jaký rozdíly, občas jako se tam zmínil někdo právě z toho světa Harryho Pottera, kterýho já mám prostě ráda, vždycky jsem měla ráda Harryho Pottera a filmy. To mě vždycky bavilo a proto jsem byla zvědavá tady na ty fantastické zvířata, které jsou právě zasazené taky do toho kouzelnického světa. A ta dvojka, bála jsem se, že to bude třeba horší, nebo jak se to vyvine. Už se tam právě řeší ten Grindelwald a jak právě jako uteče z toho vězení a trpí tady ty jako neplechy. A líbilo se mi, že už čím dál více tam vlastně zasvěcuje ten svět toho Harryho Pottera a známých postav, jako třeba Brumbal, že už se tam jako objevil a že už jako je nám to takový jako bližší, že už se tam objevuje něco, co známe, tak jako tak koukáme na to se zaujetím a příběh se mi teda taky moc líbil. Bylo to takový, už se to jako zajalo, už to bylo jako vážnější než ten první díl, že už to nebyla víc taková jako komedie. V tom prvním mi přišlo, že byly občas taky jako vtipný momenty, v tom druhém už teda trošku míň, ale pořád jako ten film nestratil nějaký jako ten drive a přišel mi teda super. Takže pokud máte rádi Harryho Pottera a tady ty kouzelnické filmy, tak určitě doporučuji Zlínu jedničku i dvojku, bylo to super. No a jako poslední tady mám The Greatest Showman. Já nemám ráda teda jako muzikály, ale tenhle
mě teda úplně vzal. Ty písničky jsou tam skvělý, pak si je člověk pořád zpívá, jsou strašně chytlavý, hezký. Moc se to povedlo, i ten příběh, jak je to vlastně, jak se to prolíná vlastně. A je to, myslím, inspirovaný skutečnýma událostma, teda tady tím Barnabym, co si založil tady ten rádoby cirkus s těma lidma, který mají nějaký prostě tělesný vady. A je to vlastně skutečný příběh, byl teda mnohem smutnější, jo, tady to pojali tak jako mnohem líp. A je to vyvrbení a tak. Příběh taky super, písničky jsou na tom prostě nejdokonalejší a pokud máte rádi právě muzikály, nebo pokud nemáte, a já jsem teda ten člověk, který nemá rád muzikály, tak tenhle mě teda jako vzal a pouštěl jsem si ho i víckrát, pak se mi moc líbil. Navíc super herecký obsazení, je tam Zac Efron nebo třeba Hugh Jackman, takže myslím, že si tady přijde na svý každý, a to Zaka teda jako úplně nemusím, ale tady se mi teda líbil. No a tohle teda už jsou takový všechny filmy z toho mýho výběru. Tak mi napište váš názor tady na ty filmy, pokud jste je viděli, nebo mi doporučte nějaký další, protože mám pocit, že už jsem fakt viděla všechno a nevím, na co teďka koukat. Už jako teďka moc na ty filmy nekoukám, protože nějak mě ty nový poslední dobu žádný nezaujaly, tak mi ještě tak napište, který za to stojí, a abych měla teda nějakou inspiraci. Takže já doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně a zase příště, ahoj!